Vykopat jámu, vložit bal se stromkem, zasypat a pěkně udusat. A to hned 40krát. V Kosticích totiž sadili novou alej, která má spojit obec s Lužním lesem. Zhruba před půl rokem jsme v obci dělali dotazník programu rozvoje obce a z dotazníku vyšlo, že hodně lidem chybí tady zeleň v obci, jak v intravilánu, tak v okolí. A shodou okolností nadace partnerství tou dobou měla vyhlášenou výzvu a my jsme zkusili se přihlásit alej do Lužního lesa a získali jsme grant. Za to teda děkujeme nadaci partnerství i společnosti E.ON. Že nám přispěli vlastně jak na sazenice, tak na ty věci okolo, kůly a drátěnku proti okusu zvěře a podobně. A dotace teda vyšla, takže jsme se do toho pustili. I přes ošklivé deštivé počasí se ukázalo, že Kostickým není jejich obec lhostejná. Ke Kyjovce u Cvičáku totiž přišla 2. listopadovou sobotu více než 100 dobrovolníků z řad rodin s dětmi, školáků i tamních spolků. My vlastně chceme revitalizovat celou tady tuto část. Začínáme vlastně opravou mostu přes Kyjovku. Budeme vlastně vylepšovat i tady tuto cestu, protože sem chodí hodně lidí projíždět se na kole se psama. Jezdí sem i vlastně maminky s kočárkama, je to taková relaxační zóna. Takže chceme to tady udělat krásné i do budoucna. Za Kyjovkou vlastně máme už teďka nachystaný projekt s tůněma a rybníkama, takže tady bude fakt jako hezká zóna a vlastně výsadba tady této aleje do teďka vlastně se tady jenom kácelo. Ty stromy jsou přestárlé, ty původní. Jsme ve spolupráci s ochranářema a vlastně s odborem životního prostředí z Jihomoravského kraje, kteří nám doporučili, které druhy stromů tady máme nasadit. A co teda sadíte? Dupletní, jilm vas a topol černý, který to jsou vlastně původní stromy, které sem do tvrdého luhu patří. Ještě jsme měli sadit lípu, ale to nám nedoporučili, že je citlivá na jmelí a toho jmelí je tady hodně, takže lípu jsme tu necháme někam jinam. Kromě stromů, které do Lužního lesa patří, vysadili kostičtí také keře, ze kterých budou mít užitek nejen ptáci, ale také právě lidé, kteří si mohou zajít přímo do aleje natrhat. Chybí nám tady i vlastně ta keřová část, keřové patro, takže jsme zvolili šípkovou růži a hloch, aby si Kostičané mohli sem chodit sbírat na čaj takovéto dobroty. Sadil skutečně každý, kdo mohl. Hned v 9 hodin se do aleje nahrnuli zájemci zasadit si vlastní strom a zájem nekončil ani s přibývajícími dešťovými kapkami. Kolik stromečků jsi tady vysadil? No, jeden je, my jsme ještě vzadu a potom jsme šli sem. A ty už se těšil na sadění stromečků? Jo, ano. A už jsi někdy sadil stromy, věděl jsi, jak se to dělá? Jo, ano. Je to zapotřebí. A jenom tady nebo i na více místech si myslíte, že by měla vyrůst taková alej? Já si myslím, že na více místech by měla vyrůst, že dneska se sadí v Praze stromky všude. A je to první taková akce, které se účastníte? Tady jo, u nás. Dozvěděli jste se o tom ve škole nebo kde? Já jsem se dívala na Instagram a bylo prostě Tvrdnice Kostice tady, že se tady sázejí stromy. A kolik stromů vysadíte dneska? Dneska jsme zasadili 3 a teď jdeme na další. Minimálně 2. Super, takže za každého jeden. Ano. Když na vozíku nezbyl žádný stromek ani keř k vysazení, mohli se děti i dospělí zahřát čajem nebo svařákem a opéct si za odměnu vonavý špekáček.